společnou ochranu vzdušného prostoru si můžeme představit to, že jeden stát chrání vzdušný prostor druhého státu a samozřejmě naopak. Společnou ochranu vzdušného prostoru my používáme JAS-39 Gripen, Slováci na druhé straně používají MiG-29. Především. Z naší strany potom ještě můžeme vyčlenit letouny L-159. Samotný ostrý vzlet probíhá tak, že piloti dostanou pokyn po 15 minut vzletnout. Vzletli by, dostali by kurz na slovenské území a dále by pokračovali na slovenském území podle pokynu naváděcího stanoviště. V případě potřeby by byly převedeny pod velení slovenské strany a působili podle pokynu slovenské strany. V případě, že to by bylo opačně, tak by slovenská strana, piloti na slovenské straně dostali pokyn ke vzletu, za 15 minut by vzletli, dostali by kurz na českou stranu a působí v našem vzdušném prostoru podle potřeby. Samozřejmě jako první, který se používá, jsou vizuální prostředky, ale než ten pilot naváže tady to vizuálně, tak samozřejmě je snaha o spojení ze země k tomu letadlu. To znamená, že tam se používají rádiové prostředky. My, když už takhle vzlítáme, tak je to většinou proto, že to letadlo nekomunikuje nebo se chová nějakým způsobem nestandardně. Nám to především přináší rozšíření výcvikových schopností možností, protože my můžeme cvičit společně se slovenskou stranou nad jejich územím, tak slovenská strana může cvičit nad naším územím. Jak víte, tak slovenská strana má letouny MiG-29 ruské provenience, což jsou jiné druhy letounů, než máme my na naší straně, takže vlastně je to oboustranně výhodná spolupráce.